Čau lidi, máma to už zase konečně vyřešila, takže tady máme náš luxusní dům, tak já vám to ukážu. No, krása. A já si jdu šutit na to. No jako vždycky, je to prostě tvoje věc. Televizi, Mami, zapni krimi zprávy. Jdeme koukat na našeho Bora kuchaře, nebo na různé věci. Ne, já chci koukat na krimi zprávy. Krimi zprávy. Tak já si tady, tak lidičky, já si to tady koupím. Nějaký děcko, prosím tě. Ne, nechci. Ale můžu pryč. No dobře. Dobrá, budeme se koukat na krimi zprávy. Hele, tady nějaký dětský koutek. To bude asi moje postel, ne? Hele, Počkej, kde? to tady, nahoře. Jo, to bude tvoje. No, koukej, počkej, to se jdu podívat nahoru. To nejde. No, máš to tady hezký. A prosím tě, já teď jdu hezky na záchodek a jdu i v reálce. Tam nejde. Takže musím tady někde v té hře záchodek. Nevím, kde vůbec bude. Tam něco je, já nevím, co tam je. Já se tam pod nějaký dostanu, nebojte se lidi. No tak jo, letím. Tak co tady? Prostě luxusní barák se dá říct. Tak, škoda, že tady nebudeme bydlet ne vždycky, ale už vím, že máma za chvíličku vymyslí další dovolená, takže se něčeho nemám bát. Máma pořád kouká na nějaký fotečky, které posílají její kámošky, jak jsou na dovolených, takže... Já si tady někde musím najít záchodek. No, takže my pořád jsme na nějakých dovolených, takže budete hodně videí z dovolených. Hele, tak já si jdu kouknout okolo, jo? Jo, to je záchod. Já si jdu zatím kouknout tady okolí. Tak, lidi, jdeme. Kdo by chtěl tady být taky na Bora Bora, Tak mi nezávidíte, jo? Poháváme se. Hele, tady vidím takový 2 špičky. Můžu? Hele, počkejte, se hned vyfotím tady. Jenom se houpu sama. Hele, tobogány lidi. Tak to si tady užijeme na plný pecky. Hlavně já, moje máma někdy není spokojená, když jsme tady na nějakých dovolených. Ale Bora Bora, to je něco jiného. Co to tady vidím? Bazén, tobogán. Oh my gosh, ještě řeknu mámě, tak ona se zblázní. Nějaká borovská písnička. Dobrý, no. Hustý. Pojď tady někde potom zaberem. Já nemám plavky, já musím jít zase domů pro plavky. Lidi, já běžím domů za plavkama. Ano, už je pozdě. Běžíme domů pro plavky, prostě speeding sušenka. Hop! Skok! Hele, co tam? Tahle můžeme se jen projet, tamhle letadlo zase, který ještě neodjel, nevím proč. Si nepamatuju, kde bydlí máma. Tak to je superový. Hele, tady hned první, tak doufám. Si mi to tady trošičku nechal otevřený. Tak jo lidi, já se jdu taky vysprchovat, nevím kam, ale jdu se vykoupat. Hele, do bazénu můžu skočit, já se jdu koupat, takže zatím páčku lidi.